Představte si, že se narodíte jako čtvrté dítě do rodiny astronomů. Děda vědec, táta vědec. No a vy jako to jediné čtvrté poslední dítě jevíte tendenci, že byste se tou astronomií mohli v budoucnu zajímat. A tak vám k Vánocům kupujou aspoň jednu knížku o astronomii, pořád vás tahají na hvězdáru, na různé pozorování. A přesto to nevyšlo. Dneska studuju fakultu elektrotechnickou. Ale tu astronomii jsem tak úplně na dobro neopustila, protože mě zajímalo, proč věci z Ondřejova musí používat dalekohledy na jižní polokouli uprostřed pouště. A prý je tam na obloze vidět 2000 hvězd. Jenom pro představu, my na vesnici v Ondřejově jich vidíme 200 a tady v Praze budeme rádi bukovat, jich napočítáme kolem 20. Prý je to kvůli světelnému znečištění. Ale co to je? Světelné znečištění nemá žádnou jasnou přesnou definici, ale nejlíp si ho představíte tak, že až půjdete dneska z TEDu domů, vyjdete tady na ulici, nacházíme se v centru Prahy, zvednete hlavu, tak neuvidíte hvězdy, ale uvidíte takovou žlutavou oblohu, takový žlutavý jas. A právě tomuhle říkáme světelné znečištění a všemu to, tomu, co s tím souvisí. Světlo a tma. Od jak živa je lidstvo zvyklé na nějaké přirozené střídání dne a noci. Ale nastává situace, kdy obzvlášť ve střední Evropě už zachované noční prostředí prostě nenajdeme. A přitom spousta vědeckých průzkumů ukazuje, že světelné znečištění má negativní vliv na mnoho druhů zvířat, na rostliny, na lidské zdraví, na bezpečnost ve městech, na bezpečnost na silnicích a taky si na ně dá pohlížet z ekonomického hlediska, protože pokud budeme správně svítit, můžeme i spoustu ušetřit. My se ale nejdřív podíváme na to asi, co nás nejvíc zajímá, a to je lidské zdraví. Pojďme si udělat takový jednoduchý pokus. Pojďme si teďka všichni zakrýt oči rukama, dlaněma. A teďka, když ty dlaně odendáte a pořád budete mít zavřený oči a znovu si tam ty ruce dáte, pozorujete takový malý rozdíl v tom, co cítíte za světlo a za tmu? V našem těle totiž existuje hormon melatonin. To je hormon, který je důležitý pro správný vývoj člověka. Dokonce vědci prokázali, že je jeden z dalších faktorů pro vznik rakoviny v našem těle. A tenhle hormon se tvoří pouze ve tmě. Proč my jsme tady dělali tenhle pokus? Protože vy si řeknete, no jo, já zavřu oči, tma, ne, a hormon se tvoří. Ale ono tak není, protože naše tělo je tak neobalamutíme. A na víčkách máme světločivné buňky, které poznají, jestli skutečně ve tmě jsme nebo ne. Jak jste mohli vnímat na tom pokusu? Pokud jste měli jenom zavřené oči, tak jste cítili trošku jinou tmu, trošku světlejší tmu, než když jste si ty oči zakryli. Stejně tak jsou na světlo a tmu nějak nevyklí živočichové. A světelné znečištění nějak narušuje jejich přirozené prostředí. Pojďme se podívat na něco, co nám je hodně blízké. Určitě jste někdy nechali v létě rozsvíceno a nechali jste otevřené okno do kořána, už byla venku tma a ten hmyz vám nalítal do boku a začal kroužit okolo lampy. A pravděpodobně tam kroužil, vyčerpal se, dezorientoval, možná se dokonce o zdroj světla popálil a uhynul. A když si to tak vezmeme, tak v tom našem pokoji je to pár much čertovém. Ale když to sečteme všechny špatná svítidla, veřejné lampy, osvětlení, tak je to hrozně moc hmyzu. A je potřeba, aby jsme si uvědomili, že hmyz je úplným základem potravního řetězce. A pokud bude nějaký velký jeho úbytek, tak to naruší v té přírodě tu rovnováhu i někde potom mnohem dál. Stejně tak je na přirozen střídání dne a noci jsou zvyklý stromy. Strom svůj roční cyklus řídí podle teploty, kterou, dejme tomu, vzhledem k globálnímu oteplování a situaci, jaká je třeba ve městech, tak už to nemá moc jednoduchý. A dále se taky řídí podle délky dne a noci. Ten strom ví, že když se krátí den a prodlužuje noc, pravděpodobně přijde zima, a tak si na to připraví. Zatáhne mízu, schodí lístky, ale pokud ten strom nějak blbě nasvětlíme, dneska je to hrozně i třeba v Praze nasvětlovat stromy v městských parcích, nevím proč. A tak pokud ho nasvětlíme, tak tuhle schopnost tomu stromu znemožňujeme. A tak přijde mráz, napadá medvěžky plné mízy a tomu stromu to pravděpodobně nedělá dobře. A můžete to poznat tak, že se budete podívat tady v Praze do nějakého parku a uvidíte, že ty stromy mají ještě listí, zatímco strom někde na vesnici už dávno listy nemá.
je potřeba si uvědomit, že není úplně každý architektonický osvětlení správný. Já jsem včera šla na Malostranském náměstí, šla jsem okolo kostela svaté Ludmily a tam jsou v zemi zapuštěny takový velký reflektory v chodníku. A když tam tak jako jdete, tak to přitáhne váš zrak, tak se na to podíváte. A tak jsem si říkala, když jsem tam šla, že člověk, který to tam vymyslel, asi tam tudy nikdy nešel. Protože vám to dá facku do očí a člověk by čekal, že to třeba bude sedět na ten kostel, nebo že to bude mít nějaký větší smysl. Mimochodem tohle, že si všímám osvětlení takhle všude možný, když někde jdu, tak já tomu říkám, že taková jako deformace z povolání, ale ono to není vždycky tak super, jak se zdá, protože když mě můj přítel chce jít na jako romantickou procházku po Praze, že jo, tak samozřejmě Petří na Karlův most, tam nábřeží a kampa, jeden mi říká, jaká to musí být romantika. A teďka si představte, že jako jdeme a teď já pořád koukám a říkám, Ježíš, to je strašná lampa, kdo to sem dal, to bych vzala kamenem, to je strašný. Takže to má i tenhle aspekt. Holky, kolikrát jste šli v noci večer z party domů, samozřejmě v minisukni, abyste se líbili, známe to všechny asi pravděpodobně. A říkali jste si, jak je super, že cestička v městském parku je tak hezky nasvětlená, že se cítíte v bezpečí. Jenomže zdání klame, protože ta přesvětlená cestička, pro vás je to pocit bezpečí, tak má ještě tu druhou stránku, protože to světlo dělá takový velký kužel nad vámi a vy přes něj nevidíte. Nevidíte, co je za ním. Takže tam za stromem může být, někomu to nepřijde, nějaký úchyl a vy ho přes to světlo nevidíte. Ale on vás vidí krásně. Takže i tohle může často klamat a to správné osvětlení může i přispět k bezpečnosti. Tohle, když se vám stane, když vám někdo tak hodný jako já zasvítí takhle do očí, to je nepříjemná věc, protože vaše oči už si přivykly na tmu, která tady je. A určitě jste si jako děcka dělali pokusy před zrcadlem, jak se vám rozšiřuje zornička a zužuje, když zase rozsvítíte. Když si to vezmete, tak na pár vteřin ztratíte takovou orientaci, než se vaše oko zase přizpůsobí zpátky. A pár vteřin na silnici, jako řidič za volantem, to je pro vás hrozně moc. Když pojedete po dálnici D1 do Prahy a pojedete přes Nuselský most, tak jeho průčel je obrovská světelná reklama, která přitahuje na Israel, protože se to tam hejbe, hodně to svítí. A oproti tomu tady nějaká moje lampička je nic. A není to jenom billboard nebo něco takového, co snižuje bezpečnost na silnicích, ale jsou to taky špatně nasvětlené benzínky a nebo různé soukromé subjekty, které jsou přesvětlené. A já jsem se rozhodla o téhle problematice dát vědět. A protože jsme zjistili, že ze shora to nejde, tak jsme na to šli ze spoda a udělali jsme workshopy pro děti. Workshopy, na kterých s dětskama mluvíme o tom, jaký má světelné znečištění vliv na rostliny a na zvířata. A chceme, aby věděli, že situace, ve které žijí, není správná. A chceme jim říct, že můžeme začít jako jednotlivci, pokud si nějak spojíme a že s tou situací můžeme něco udělat. Řekla jsem vám tu, jak je světelné znečištění špatný, jak to všechno děláme špatně. Tak to teďka zkusím vyvážit tím, že vám řeknu, jak bychom to teda měli dělat správně. Mám tady tuhle lampu, kterou jsem teda špatně směrovala tím, že jsem vám s ní posvítila na chvíli do očí, ale když se na to podíváte, tak je to správný zdroj osvětlení, protože svítí jenom dolů. Má plochý difuzor, to je to sklo, co je ve spod, a svítí jenom dolů. Když byste udělali snímek správně nasvětleného města, tak neuvidíte žádný zdroj světla. Uvidíte, že svítí dolů, ale neuvidíte jeho zdroj. Pak tady mám druhou lampu. To je typ lampy koule, kterou nechápu člověka, co vymyslel, protože to, jako se často používá jako veřejné osvětlení, to určitě znáte, to svítí všude, jenom ne dolů. Takže smysl téhle lampy jsem zatím nepochopila a je to opravdu takový jako prototyp fakt toho, jak se to nemá dělat, protože to fakt jako není účelný. A když jsem mluvila o těch billboardech, tak když si budete chtít osvětlit nějaký nápis nebo něco takového, tak je dobrý dělat to ze zhora dolů a nesvítit nahoru, na oblohu, nám astronomům to fakt docela vadí, a taky ptáci, hmyz a spoustu dalších živočichů.
Takže tak. Hvězdná obloha skrývá opravdové zázraky. Ten přibání cestovatel Strabanty na svých přednáškách říká, že člověk, který bude sedět doma na zadku, nikdy neuvidí hvězdnou oblohu. No a my teda máme dvě možnosti. Buď budeme za hvězdným nebem cestovat čím dál tím dál, anebo se pokusíme něco udělat, spojit svoje síly a pokusíme se aspoň trochu přiblížit zpátky té mléčné dráze.